Tahle farma je už skoro 20 let náš život. Je to naše práce, naše starost, naše radost i náš domov. Každý den na farmě, dá se říct, že je stejný. Ráno vstáváme v 4:30 a od 5 začínáme dojit, podojit, nakrmit zvířata, postarat se o oběd, o chod farmy, zařídit, co je potřeba nakoupit a večer od 5 zase dojení. Celá naše rodina má ráda mlíko, manžel má rád hlavně teda jogurty, mlíko taky pije a já si dám mlíko každý ráno. Vždycky, když podojím, tak musím ochutnat, co tam je. Každý den nadojíme asi 2,5 tisíce litrů a ještě čerstvé mléko posíláme do mlékárny Danone. Jogurt je tradiční mléčný výrobek, jehož výroba je známa už po staletí. Jogurtové kultury zlepšují stravitelnost mléka a zvyšují jeho výživovou hodnotu, ale podstatou je špičkové mléko. Bez kvalitního mléka kvalitní výrobek nevyrobíte a takové mléko nám dodávají čeští farmáři. Když tak občas v létě jdu a někam pospíchám, jen se tak podívám, co dělají krávy a vidím, jak leží nahoře na louce u lesa, tak si říkám, že bych chtěla být naší krávou. Protože se má dobře, dostane všechno, co potřebuje a leží si u lesa, pak přijde, podojíme a zase si jde lehnout k lesu.